Dámy a pánové, vítejte u dalšího videa z Liberty a v tomhle videu si rozebereme poslední patch 1.3.0. A co týká tohohle peče, tak v začátku bylo trošičku jinak. Na základě feedbacku komunity některé věci oddělali, jako třeba například, pokud dropnete něco z vodbose, tak to zůstane 10 minut ležet, dokud ten člověk si to nevyzvedne. A nyní to bylo na nějakých 20 sekund a to na základě feedbacku komunity zrušili a vůbec se do tohle pečnou nedali. Což je samozřejmě super, protože vyslychají komunitu, není to jak třeba u jiných MRPG her, kdy opravdu něco dají do pečnou si myslí, že bude fajn a nakonec komunitu a více mě tam nechají a ta komunita se potom pod tím bouří. Takže velký palec hore, že vůbec NCSoft už tomuhle tomu si komunitu vyslechl a některé věci z tohle pečnou tu zrušili. Když si to rozebereme, tak na začátku máme tady nějaký generál věci. A jedná se o čistě věci ohledně smazání postav a ohledně transferu, kdy smazání postav bude trvat 24 hodin a ohledně transferu už dneska je ten zmiňovaný cooldown, který už říkali na začátku v betě. Znamená, že pokud si transfernete postavu, tak 30 dní si ji potom už nikam jinam nemůžete transfernout. Co týká gameplay jako takového, tak úprava revardu v rámci Dynamic Eventu, to znamená, že z Dynamic Eventu nyní budete dostávat lepší věci, jsou tam nějaké materiály a tak dále, můžete na to kouknout přímo veře. Dále, co se týká i naší guildy, tak první guild kontrakt, který se vždycky týkal nějaké variace mobek, byly tam někdy zvířata, někdy tam byly All Monsters, někdy tam byly Undidi a tak dále, tak tenhle kontrakt nejde točit pořád do kolečka, což šlo, ale potom na updateu půjde udělat pouze jednou denně. Dále tady jsou nějaké informace ohledně předání guild, kdy když guild leader lívne, tak kdo to dostane, je to na základě nějakého nejvyššího ranku, nejvyšší guild kontribuce, popřípadně nejdela napojeného. Membra, kdyby se byli třeba součást nějaké random guildy, která se nezná a nedej ne bože vám lídr lívnu, tak aby gilda nezanikla, ale zůstala někomu dalšímu. Dále tady máme opravu nějakého questu, terrific trio of Carmen Forest. A poté zde máme v rámci arenek, kdy hráči nemůžou rejoinovat zpátky do odehraných arenek. Dále tady máme jednu z velkých novinek, a to modré itemy a konečně už budou mít své litografii. teďka to měli pouze fialové, znamená, že a nejenom, že můžete dropnout a různým způsobem získat ve hře, případně modré itemy po pomocí svítku můžete převést právě na modré litografii. Dále tady máme vylepšenou hook animaci v rámci phishingu, dále tady máme nějaké fixace v rámci customizace a tutoriálu. Když se posuneme dál, tak po tady máme dungeony a s tím, že v rámci dungeonu tady máme opravenou bordu na hledání nebo li matchmaking, tak tež, což je jedna z taky z velkých novinek v rámci tohle peče, tak pokud máte udělanou partu v rámci matchmakingu, znamená, že minimálně jeden člověk je připojený přes bordu, tak máte a místo 5% boostu HP check academyže máte Boost 10%. A Pak tady máme novinku pro vás pro ty, co chodíte právě přes uh, bordu neboli matchmaking, tak uh, už se vám nemůže stát, že vás někdo kikne v průběhu uh, bose. A to znamená, že pokud už rozjedete bose, tak uh, lídr vás není schopen kiknout. Což se samozřejmě hodně stávalo. Někteří lidi, kteří prostě nemají uh, nějaký zdravý lidské vlastnosti, tak uh, hold vyhazovali lidi těsně před vybráním bedničky a to znamená, že se vám to může stát pouze tehdy. Pokud nejste součástí kombatu, nebo když nejdete bose, tak vás samozřejmě nemůže vyhodit, ale jinak, když už bose máte ho tak se nám dostat nemůže. A dále tady máme kategorii lokalizace, tam je to spíš vyloženě o fixaci text erroru a některých věcí, které ještě nebyly přeloženy do angličtiny, znamená, že korejský názvy, korejské hlášky, tak byly ještě do překládány. Dále už si dostáváme k ujičku a máme tady opravenou chybu v rámci zobrazování času u guild kontraktu, znamená, že to tam byl nějaký bug, kdy to nezobrazovalo přímo ten čas u guild kontraktu, za jak dlouho naskočí znova. A v rámci amitoek a morfu tady máme opraveno ujičko, které nám bugovalo a ale a party boardu, party display a celkově věci v rámci UIčka. Byly tam samozřejmě nějaké chyby, kdy on to třeba špatně sřezovalo text a tak dále, ale nic extra, co by stálo za zvonku. pak tady máme sekci Controls, kdy opět tam máme fixnutí Amitoy a Morphmenu, i v určitých oblastech to bugovalo. A máme tam taky, že když rybaříte, tak v rámci fishing modu už nezrušíte pomocí B rybaření a dále, což byla chyba, která mě samotně dost štvala. A když jsem třeba já na Majovi nastavce kástil Fire nebo Heavy Attack, tak se kolikrát stalo, že vám ta abilitka se bugnula v ruce, mě se seknutou animaci a ten spell se nevykástil, musel jste čekat třeba 10-15 sekund, jste vůbec mohli kástit další spell, znamená, že tohle by mělo být fixnutý a při Heavy Attacku už by se tohle nemělo dít. dále v rámci kategorie PC, tady máme zrušený upload v rámci customizace vašeho charakteru, je to zatím vypnuto do doby, než to fixnou. Potom už přecházíme k Xboxu a PSku, kdy tohle je podle mě velká novinka a důležitá věc, Kterou přidali na že to od samotného začátku, to znamená, že vy si můžete určit, koho vizuální efekty chcete vidět, jestli chcete vidět uh, třeba guildu, partu, jestli chcete vidět všechny. Tohle na konzoli momentálně nešlo, ale s tím dapečem už si to můžete nastavit, to znamená, že vám to sejme hodně FPS. Dále tady máme fixnutí nějakého pop-up QR kódu, uh, zlepšení textur v rámci tutoriálu a fixnutí demon questu. A pak tady máme sekci zvláště jenom PS5, kdy v rámci matchmakingu už vám to pouze přizazuje lidi, kteří jsou PlayStation only. to znamená, že že už vám to nehází lidi, kteří jsou třeba z PC. Na si tohle peče byly taktéž uvedeny i nové skiny, které jsou vyloženě k Halloweenu. Můžete tam najít skiny na všechny zbraně, to znamená, že Sword, Bow, Stavku, Daggerky, Vantku, Sword Shield a Crossbow, s tím, že samozřejmě můžete se podívat, jak to vypadá na vaší postavě, jestli vám to bude zrovna ladit, ale ten efekt je fakt krásný. Já sám, jak můžete vidět, mám rád červeno červenou mám i svůj skin takhle barvený, to znamená, že sválně mi dejte do komentářů vědět, jestli jste utratili nějaké lucenty za tyhle skiny nebo nikoli. Doufám, že se vám tady tohle video líbilo, zanechte palec, do komentářů nezapomeňte nahodit, co jste si koupili za Lucenty, popřípadně, co říkáte vůbec na tyhle skiny a my se vidíme u dalšího videa. Děkujeme.